pusu. Tak čau. Dobří. Ahoj. Fiku. Zdravíku. Zdravíku. Čau. Co to je? Zajdu, hodíš mě na trénink? Ne. Tak mám jí pěšky. Co mi zbývá? No, celý den to budu mít na hlavě. Ale děkuji. Na nazdar. Čau, kamo. Pojď, Andy, pojď, ukaž nám něco. No, to jsi nám ukázal. Dobře, dobře, super, Jani. Takže 8 na 8 třeba žulí Janča. Jo, Janča hraje normálně v poli. Pěkně, super.